Obrazovek vítám všechny stávající nové diváky. Začínají další odlovské minuty. Jsme rádi, že jste si udělali čas na jejich sledování. Tady je přehled toho, co vás v následující čtvrthodině čeká. Podíváme se na výsledek komunálních voleb v našem městě. Ukážeme vám, jak dopadla rozsáhlá rekonstrukce domů dětí a mládeže. A náš štáb dostal pozvání na slavnostní zasedání zastupitelstva. I dnes je toho mnohem více. Dívejte se dál. Po čtyřech letech se konaly volby do obecních zastupitelstev. Ze všech voleb, které se v České republice konají, jsou ty komunální z pohledu systému těmi nejsložitějšími. Jaká byla v Orlové volická účast a jak nakonec volby dopadly, to vám ukáže dnešní první reportáž. V pátek 23. a v sobotu 24. září se napříč celou Českou republikou konaly komunální volby. Nejinak tomu bylo i v Orlové. Občané tak mohli rozhodnout o tom, kdo povede naše město v dalším volebním období. Brány několika volebních místností, a to zejména ve školách, se otevřely v pátek ve 14 hodin. Mezi voliči nebyli jen seniori, ale k urnám se dostavila i mladší generace voličů. Voleb se zúčastnilo 31,58% oprávněných voličů. Volební účast se tak po čtyřech letech mírně zlepšila. V posledních komunálních volbách přišlo nové zastupitele zvolit 30,47% voličů. V sobotu ve 14 hodin bylo dobojováno a došlo ke sčítání hlasů. Po 18. hodině téhož dne bylo rozhodnuto. Vítězem voleb se stalo hnutí ANO 2011, které získalo 11 mandátů. Druhé skončilo SPD s podporou Trikolory se ziskem 6 mandátů. Z pěti mandáty na třetím místě skončily nezávislí. Po dvou mandátech si vybojovala KSČM Bezpečná země Česká strana sociálně demokratická a volím Orlovou. Jeden mandát získala volební koalice spolu. Kdo zaujme post starosty, místo starostů a radních, rozhodne ustavující zasedání zastupitelstva. Jeho termín, postanovení současným starostou, bude zveřejněn na webových stránkách města. Svatostánek volného času a volnočasových aktivit tak by se dal označit Odlovský dům dětí a mládeže, který získal nový kabát a po rekonstrukci se opět otevřel veřejnosti. Slavnostní zahájení nového školního roku tak proběhlo ve velkém. Dům dětí a mládeže v Odlové prošel v posledních měsících rozsáhlou rekonstrukcí a se začátkem školního roku se děti dočkali pěkného, moderního a funkčního prostředí. Ve čtvrtek 15. září proběhlo jeho slavnostní otevření, kterého se zúčastnilo také vedení města, zastupitelé i realizátoři celého projektu. Při této příležitosti nechyběl ani doprovodný program, na kterém vystoupil taneční klub 2 Continu Continue a duo juniorek z tanečního klubu Joy. Všechny přítomné úvodním slovem přivítala ředitelka Domu dětí a mládeže. Magistra Jana Šertlerová. Všichni zaměstnanci jsme nesmírně šťastní, že jsme mohli tady toto prožít, zažít a že můžeme dále pracovat nejen my, ale především děti. Zároveň bych velmi ráda poděkovala městu, vedení města, jadě města i zastupitelům odboru investit, především vedoucí odboru paní inženýrce Šotkovské, odboru školství za vstřícnost, pomoc. Tímto bych chtěla poděkovat paní ředitelce, která nám vždy vycházela vstříc. Ta byla velmi náročná, kladla velké nároky na všechny a tímto ještě jednou děkuju. Jsem rád, že jsem byl u toho, kde jsme mohli když jsme schválili vůbec to, že se dům děti bude upravovat. Po slavnostním zahájení následovalo kroužkobraní a den otevřených dveří, kde si děti, rodiče a hosté mohli prohlédnout prostory Orlovského domu dětí a mládeže a zároveň zhlédnout ukázky činností mnoha kroužků nebo se zúčastnit zajímavých workshopů. Náklady celé rekonstrukce jsou bezmála 47 milionů korun, z čehož dotace na úspory energií z operačního programu Životní prostředí tvoří 8,5 milionů korun. Jednalo se o jednu z nejkomplikovanějších staveb v posledních dvou letech, kdy při každém odkrytí konstrukcí čekalo na stavební firmu nějaké nemilé nové překvapení. Třešničkou na dortu této rekonstrukce by do konce roku 2022 mohla být výměna sedadel a koberců v divadelním sále, kterou dotačně v plné výši podpořil Moravskoslezský kraj částkou 2,5 milionu korun. Září je již minulostí. Každopádně v Orlové bylo poměrně bohaté na různé akce, kterých jste se možná také zúčastnili. Ať už to byl festival kávy, rybářské závody nebo den otevřených dveří v Puntiku, náš štáb toho nesměl chybět. Prostranství před úřadem práce hostilo oblíbenou akci, takzvaný festival kávy a chutí. Lidé si tam mohli přijít vychutnat různé druhy káv a výborného jídla. Vládla příjemná atmosféra, počasí vyšlo na jedničku. Pro děti byl připraven skákací hrad a projížka na koni. Můžu se zeptat, co vás na tohle akci přilákalo a co jste ochutnali? Uh, přilákal nás jsem Facebook a ochutnali jsme gofry a kávu. Kolači si chystáme ochutnat a kafe, no. Tak ochutnala jsem palačinku, kávu teda zatím ne, tak si možná dám později. A jinak i hezké počasí mě vylákalo ven s malým, s kamarádkou. Přilákala mě výborná kavička, protože se milovní kávy. A opravdu by tady ty akce se měly opakovat v Orlové, protože nejenom pivo všichni pijou, ale kavička na jedničku. Kavička byla výborná, syn měl gofry, rourky, poskakal si na hradě, krásná atmosféra, atmosféra, dobře se nám sedí a je to tu fajn. Nepřipravíme vás ani o den otevřených dveří v Puntiku. Vítám vás na naši sousedské párty kterou jsme udělali jako den otevřených dveří a přizvali jsme lidi z okolí, kteří něco vyrábějí, něco umí, chtěli se pochlubit tím, co mají, tak jsou tady hobičkářky, které dělají korálky, obrázky, oblečky pro panenky, stylové šaty, čepky, nákrčníky, máme tady pletené ponožky, lidé si koukli, koupili si věci a myslím si, že jsme všichni byli velmi spokojeni. Další z povedených akcí byly tradiční dětské rybářské závody. Vůli nepříznivé předpovědi počasí se pak bohužel zúčastnil jen minimální počet závodníků. Tak dnešní, dnešní den byl poslední závodní, byly to v podstatě poslední čtvrté závody, druhé dětské, který se zúčastnil ku podivu málo, málo dětí, jenom pět, ale je to dano asi tím, že bylo vyhrožováno škaredým počasím a je houbarská sezóna. První místo vybojoval Marek Němec, druhé místo Daniel Rosenvejk a třetí místo Jakub Koch. Jaké jsou první pocity po úspěšném lovu? No, pocity jsou skvělé. Chtěl jsem to vyhrát, ale taky jsem tu nejel jenom proto, abych vyhrál, ale abych se taky zúčastnil. Přál jsem všem rybářům, aby něco chytili. No, cítil jsem se tak, že jsem typoval, že se snad umístím dobře. To si vlastně chytil. Karase 36 cm. Závody proběhly po záštitou starostů měst Petřvaldu a Orlové. Díky jejich přispění, grantu Secovka na dace OKD a rybářským potřebám Rimex Karvina byly zakoupeny poháry vítězů a také hodnotné ceny nejen pro vítěze, ale i pro všechny zúčastněné. Chtěl bych poděkovat sponzorům, Poděkování patří také členům výboru místní organizace a vedoucímu Rybářského svazu Marcelu Košarkovi za pomoc při organizaci závodů. Slavnostní zasedání zastupitelstva města je akce, která se koná jednou za dva roky, a proto je vždy důležité sestavit řádně program a ocenit osobnosti, které si to zaslouží. Jak probíhalo letošní zářijové slavnostní zasedání, vám ukážeme právě teď. V pátek 16. září se v kulturním domě konalo slavnostní setkání zastupitelstva města Orlová. Celou akci zahájila státní hymna. Všem přítomným sále poděkoval za účast dosluhující starosta města magister Miroslav Chlubna. Následovalo představení úspěchů našeho města a zhodnocení dění v Orlové za několik dekád. Oceněny byly i osobnosti z oblasti sportu, kultury a zájmové oblasti. Rád bych také poděkoval za spolupráci všem zastupitelům za celé čtyři roky. Své ocenění si převzali také dárci krve a krvních složek, kteří dosáhli 40, 80, 120, 160 a 250 jubilejních odběrů. Co vás k tomu vedlo? Co vás motivuje chodit pořád a darovat? E, tak nějak jsem si to vyhodnotil, že je to věc, která, když člověk daruje, nic ho to v zásadě nestojí. Pro letošní rok došlo k ocenění také dvou osobností roku. In memoriam byl tento titul udělen také dlouholeté zastupitelce a významné orlovské osobnosti paní Marie Pustelníkové. Jak už z názvu vyplývá, skatepark je určen pro ty, kteří to umí na dřevěném prkénku s kolečky. Neboli skateboardu. O tom, že se může jednat o zajímavý sport, ve kterém se dá také soutěžit, vás právě teď přesvědčíme. V sobotu 17. září odpoledne se v Orlovském skateparku konaly skateové závody. Skateboarding Orlová pořádal skate contest a při této příležitosti nechyběla ani dobrá hudba, o kterou se postaral DJ Jose. Vlastně teď je letos třetí ročník ve formátu, který tady jde vidět za mnou. Předtím nějaké kontesty tady byly, nicméně v takovéhle trošku už nechci říct lepší úrovni, ale s DJem, DJ s cenami od sponzorů je to vlastně třetí ročník, který jde po sobě, je to už tradice, skate contest na podporu Orlovského Drobné občerstvení a pitný režim pro diváky a závodníky zajistil klub Futra. I přes nepřízeň počasí se všichni dobře bavili a užili si skvělé odpoledne. A tady jsou výsledky. V kategorii do 14 let získal první místo Oliver Troják z Orlové. Na druhé pozici se umístil Vojta Palovsky, taktéž z Orlové. A bronz bral Erik Springer, opět Orlovák. Nejlepší skejťačkou se stala Kristýna Bertová z Orlové. Mě zajímá, jak dlouho už se věnuješ skateboardování. No, teďka to bude asi dva a půl roku, <laughs> ale předtím jsem jezdila taky, ale ne tak často. V kategorii do 18 let první místo získal Jan Pikulík Kotlár z Havířova. Na druhém místě skončil Tomáš Gincel z Orlové a o třetí místo se podělili Tomáš Dvorník z Orlové a Patrik Geby z Karviné. Oceněna byla i kategorie nad 18 let. První místo získal Petr Zorichta z Karviné. Druhé místo obsadil Luboš Hajnovič z Frýdku Místku a na třetí příčce se umístil Filip Bosák z Komorní Lhotky. Jak se o akci dneska dozvěděl? Uh, no, jsem ve skateboardingu Orlova, takže informace kolují. Takže. Uh, přes Instagram a od kamarádu. Proč závodím stále? Protože víceméně mě to baví, je to vlastně s způsobem můj život. Uh, skateboardingu se vědu budou to tři roky. Všem zúčastněným gratulujeme děkuji moc městu Orlova, děkuji moc pikniku Zavířova, děkuji moc klubu Futra tady z Orlové, všem klukům, kteří tady přijedou si závodit, pojezdit si s náma a já doufám, že v příštím roce už se uvidíme ve Skyparku, který bude trošku lepší než tady ten. Organizátoři letošního 13. ročníku hudebního festivalu Rock Therapy se sešli s těmi, pro které putoval výtěžek z této hudební akce. Vybralo se přes 60 000 korun a šek na ně si převzali zástupci Sjednocené organizace nevědomých a slabozrakých. Jak jsme vás již v odlovských minutách informovali, i letos se konala hudebně charitativní akce Rock Therapy. I tentokrát putoval výtěžek na dobrou věc. Strašně rád bych v té práci pokračoval, chtěl bych vás bavit dále nepůjde to zadarmo, vždycky bude vstupné a podpoříte to jenom tím, že na tu akci přijdete a přijdete se pobavit. Tak jsme moc rádi, že i přes poměrně nízkou účast byla vybrána krásná částka 64 400 korun, která byla předána. Sjednocená organizace nevidomých a slabozrakých byla z vybrané částky nadšená a je jisté, že bude účelně využita. Moc nás to potěšilo, částka to opravdu je moc krásná a za to se dá pořídit spousta věcí pro naše členy. Už teď pro vás štáb internetové televize Orlova připravuje další vydání Orlovských minut. Na ty se můžete opět těšit v premiéře v sobotu. Na Teď se podívejte ještě na rychlé tipy. Městský dům kultury vás zve na divadelní představení Benátky pod sněhem 3. listopadu o 19. hodin. Další info na www.dkorlova.cz Klub Futra slaví 25 let a zve vás na velkolepou oslavu s výborným programem. Už 15. října od 15. hodin. Další info na Facebooku klubu Futra. Ministerstvo spravedlnosti připravilo ve spolupráci s neziskovým sektorem Milostivé léto 2. Jedná se o jedinečnou možnost pro fyzické osoby, které mají dluh vůči státu a jiným veřejnoprávním věřitelům, vymáhaný soudním exekutorem, splatit exekuce bez úroků. Další informace a odborné bezplatné poradenství naleznete na webových stránkách www.milostivéléto.cz.